Takže čau lidi, dneska vás tady vítám u dalšího videa tady společně s Alexem, jo, tady jsem Alex, no. Koukejte se na můj ten kanál, jo. Jo, a dej tomu hodně zlíbit. Jmenuji se tam Helix, podržítko Helix. Hraje, ne? Já nemůžu nahoru, jsem si to nemohl přichytit. Skibidi, tam, yes. Jinak, já vám dám dneska moje Discord jméno právě, abyste mi mohli volat. Jmenuje se tam Adam28. Je to takovýhle jméno s velkým A, bez mezer. Takže se mi přidejte na Discord, jo Alexe? Co? Ať se mě přidají na Discord. Já mám svůj Discord server. Pokud mám v ruce. Dobře. Já jsem se lek, že tady mě nás čeká nějaký hráč. A počkej, nechceš udělat tu divnou verzi s těma banánama? Ne, tak to ne. Proč ne? Já nesnáším tu verzi. Ale ona existuje. To vím. A je tam Jeff the Killer. Jeff the Killer tě pobodá nožem za chvilku, ty. Oh, kolik máš coinů? Já? No. 0. Já 30. A koupil jsem si zapalovač, jo. Nic. Jo. Někdo klepal, no, halo? No halo? Hejte, goblínu asi. Ale hlavně, mě přidejte na tom Discordu, jo? Prosím, já mám tady málo kamašů, které... Koukej, tady by mohl být ten. Crucifix. No. A tady v těch místnostech nebývá. Tady v těch místnostech. Jako pár takových podobných, jo. Oni jsou takový dvě nový přidali. Aha. Jaká to je číslo? Jaký to je číslo? 8, takže do 9 musíme jít. A 9 je tam tím směrem. Kde je klíč? Počkej, musíme hledat mince. OK, já teď budu sbírat od teďka mince, OK? Svíčka! Máš svíčku? Jo, dobře. Tak ale mě smí nechat. Ale je úplně plná. Mě smí nechat, kámo. Ta svíčka je úplně plná, kámo. Mě smí nechat. Tím, že je to už jedno. A když neuvidím, a když mě zabije ten případ, tak... Nice! Počkej, ještě neodemykej. Počkej, ještě ne! Proč ne? Počkej, já chci jenom vyzkoušet tam ty dveře. Dělej to, jenom se odpojím. Dobře, čau. Ne, můžeš to zkusit, ty vole, ty to ještě bude jako aktivovat. Jsem ti to říkal, vole. Já jsem selek. Obrázky. Já to moc neslyším. Počkej, já musím to. Já beru. Tady je klíč. Já jsem se omlám vzal. 13 je špatná místnost. Proč? 14, 15. Tomu, dělej!
Jo. Ale ne dlouhá místnost. Tady nebudeš. Já vím, ale já nesnáším dlouhý místnosti. Ale peníze. 10. 160. To si děláš. Aha, teď jsem select, ježiš, já jsem select toho. Jak tady spadla ta skříň. Tady to v 18. Pojď, jo. Kolik tam bylo? Mám zábal. A mám 200. Dobře. Jo, mám zapalovač. Okay. Já ho mám úplně plný. Horní. Já dolní. Já mám šperháky. Šperháky, dobrý, ale tady ne. Jo. Tady jsou dolní. Jsou to dolní. Hej kámo, až jsem v 50. dveří, což je za chod. Tak já ho škrtím dveří. Yes. Ber. Mám 160. Já mám 305. Jo. Já hodně ne. Když já jsem se omylem schoval pod postel. Ič. Teď. To 60, to víš? Problikalo. Ne, co to očička? Kámo, tady jsou oči, to si děláš srandu. A drážka. Tady 29. Ono blikalo. Ne, ale to jsou ty oči pane tady. A ty se sekl, jo už. Koukej, tady jsou oči, tady je ta. Teď to říkal, já to volížám. Fuj. Pojď, olízneme tohleto okno. Teda ten. Já olížu tady to. Jsem plešatej. Ne, jsi normální člověk. Klávesnice. Já už Já si jsem mi... se omylem schoval pod tu postel. Měl by zrušit, co? Ale kdyby tam... To si dělá srandu. Si děláš srek! Si děláš prdel. A jak se jmenuje ten obraz? Nijak, no. To si děláš srandu. Ne, ty jsi to udělal takhle schválně, to jsem viděl. Ne, neudělal, fakt. A asi? Jdem do další dveří. Řečítka. Ale ne, tady bude ten, se za námi budu díkat. Jak ty tam prostě stojíš? Ty to ještě vidíš ty kace, ne? Vidíš litací zapalovač? Jo. Tak běž za ním, OK? On ti bude radit. Kraš špatně. On ti bude radit, ti říká. Dobrý, šel jsem